Vítejte ve Fitness Victory. Je leden, měsíc plný předsevzetí a nových výzev a já bych vás ráda pozvala k nám a ukázala vám, jak to u nás funguje. Tak jdeme na to. Patříte mezi vlastníky multisport karty? U nás si můžete uplatnit. Samozřejmě můžete využít taky naši členskou kartu anebo jednorázový vstup. Pokud se budete chtít před cvičením nebo po něm občerstvit, můžete využít naši barovou nabídku. Nezbytnou součástí fitness je bezpodmínečně zóna specializovaná na kardiotrénink. Fitness Victory je proto vybaveno sestavou běžeckých, cross a cyklotrenažerů. V přední části fitka jsou kladkové stroje na trénink horní části těla a další stroje na trénink vnitřních a vnějších stehen a hýždových svalů. Zadní část obsahuje free weight zónu s jednoručkami, dále bench a leg press. Zacvičit si můžete i v aerobním sále, kde najdete švihadla, TRX, lana a další pomůcky, které máte plně k dispozici. Neváhejte využít fitnessmeny, které nám každý týden dováží čerstvé krabičky s jídlem. Mohli jste vidět, jak to u nás vypadá a my jsme